Andrej Babiš je naším hostem. Dobrý den. Dobrý den. Jste podezřelé v dobré náladě, pane premiére, na to, co se děje? To bych ani neřekl, jak jste to poznal. Já nevím, ptám se, zvládáte to bez prášku? V pohodě? Ježišmarja, jasně, prášky já nepoužívám, ale jde o spaní, no zase. Velmi špatný prášek. Spím málo. Ne, tak není důvod na prášky. Tak není to jednoduchá situace, no, ale musíme bojovat. Než se dostaneme k té aktuální situaci, pojďme začít tím, čemu se odborně říká litium. Jo. Z dnešního dne je zpráva, že byla tisková konference na ministerstvu průmyslu. Vydělá na tom Česká republika, když se začne těžit? Tak důležité je, že tu poslední nerostní surovinu, kterou teda nám tradiční demokratické strany téměř taky zprivatizovaly, tak se nám to vlastně povedlo nějakým způsobem po intenzivních jednáních vrátit pod vliv státu. To znamená, že skupina ČES vyjednala s European Metal Holdings, to je firma, která je kotovaná na burze a vlastní ten geomet, který tady dělal průzkumy, a nechápu, proč náš stát, konkrétně Diamo, se v tom neangažovalo, když jsme teda všechny ty nerostní suroviny prodali za hubičku od černého uhlí, cez hnědé uhlí, ropu, taky rafinérie, to bylo za dolar. A tak ten plyn jsme prodali celkem dobře, ale asi jsme udělali chybu, měli jsme to všechno nechat. A hlavně vodu teda. No, takže to litium je samozřejmě důležitý kov. Teď v rámci těch různých klimatických cílů se často mluví o elektroautách. Já jsem poprvé v životě viděl litium nedávno koncem června v Drážďanech, kde teda jsem navštívil takovou expozici Volkswagenu, kde jsme viděli elektroauta, byli jsme i na jedný výzkumném ústavu, kde v podstatě to litium je důležité pro tu baterii. A samozřejmě teď ty baterie se nějak montují, dováží se ta surovina z Číny a z Chile. No a celý evropský automobilový průmysl se snaží nějakým způsobem vybudovat vlastní kapacitu na ty elektrobaterie, a to litium tam hraje velice důležitou roli. Že ve chvíli, kdy se to začne tady těžit, tak to bude pod vlivem státu, nebude to dělat soukromá firma. Je to tak? Skupina ČES uzavřela smlouvu s tou firmou, která je na burze, kde má možnost vlastně zanalyzovat a prověřit si, jestli skutečně taková těžba je reálná, jestli je efektivní, jestli zkrátka může na tom vydělat, a tam je nějaký časový úsek na to, aby vlastně udělali takovou tu due diligence, to prověření, ty investice, a pokud to bude efektivní, tak by se to de facto dostalo nepřímo pod vliv státu. Stát má ve skupině ČES asi 70% akcí a ostatek jsou minoritní akcionáři. Takže to litium, které bylo podepsáno kdysi nějakým způsobem ještě za našich předchůdců na ministerstvo průmyslu, které my jsme kritizovali, protože já si myslím, že stát měl být aktivnější, měli jsme to zkusit, nechat to v našich rukou, tak víceméně jsme slibovali, že s tím něco uděláme, tak to je ten výsledek ty naší snahy. Pane Babiše, jak jste se včera cítil v sídle sociální demokracie? Jak vám tam bylo? Normálně. Mě pozval pan předseda Hamáček a celkem mu na tom záleželo, tak víceméně jsem šel na to zasedání předsednictva, abych tam jenom promluvil o vládě, o naší vládě, která je úspěšná, o našem programu prohlášení vlády, které plníme. Samozřejmě ne vždycky máme shodu s ČSSD, protože oni mají jiné DNA, oni rádi utrácejí. A my zase chceme efektivněji stát, my chceme znižovat daně, oni by rádi navyšovali daně. No tak nic jsem nedoporučoval, nic jsem nenavrhoval, to je jejich vlastně právo a já ho akceptuju. Jak se rozhodli nebo rozhodnou ještě. Chtěl jsem jenom říct, že by byla škoda vlastně ten projekt zbourat a že de facto tím, že sociální demokracie šla
do vlády i na základě jejich referenda, i na základě toho teda, že s předsedou ČSSD, samozřejmě na Máčkem mám úplně jiný vztah, jak jsem měl s bývalým předsedou, takže jsem tam mluvil krátce, já jsem tam přišel, hned mi dali slovo, já nemluvím dlouho. Kafe vám dali? Ne, dali mi vodu. Ale já jsem kafe nechtěl, ani, ale nebylo času, tak jsem na ně promluvil, nevím, na 3-4 minuty nebo 5. A potom jsem odešel, protože nebyla diskuse. Přijde vám, pane Babiši, důstojné, nebo důstojný ten prapůvod toho sporu, kterým teď žije celá zema, celá politická scéna, neboli jakýsi ministr kultury, ten vliv, promiňte, není až tak jako důležitý, a odvolání nějakých dvou šéfů institucí. Tak já proč se to nezarazilo na začátku? Že s tím nikdo nežije. Teda. Jako, já tím myslím, že lidi tím žijete, a lidi to snad nezajímá. Fakt jo. No jasně. Jako, čekám, jak to dopadne. To mě mrzí teda. No, máte pravdu, že ten spor je spíš takový názorový spor. Názor na ministra Staňka, kde pan prezident má na něj pozitivní názor a pan ministr Staněk odvolal pana generálního ředitele Národní galerie, pana Fajta, na základě auditu, na základě nějakých informací od finančního ředitele. No a v podstatě zpočátku vlastně měl podporu pan ministr Staněk i od sociální demokracie. My jsme taky jednali s těmi signatáři petice. A potom se něco stalo a víceméně sociální demokracie potom vyzvala pana ministra, aby skončil, když on to bere jako křivdu, bere to jako nějakou takovou, že to nebylo korektní. No a pan prezident mu teda fandil, no a pan prezident zase má taky jiný názor na nominaci pana Šmardy na ten post. A to už jsme o krok dál, ale já se ptám na ten prapůvod. Víte o tom, pane Babiši, že existují ještě pořád nějaké rozjeté audity směrem k Národní galerii, také k Národnímu divadlu a jiným institucím? Víte o tom? Tak já neznám detaily. Nebo je to lež jako věž? Ne, tak ty audity tam byly a mě to oznámili pan ministr Staněk s panem předsedou Hamáčkem 15. dubna. A 18. dubna to teda realizovali, to nebylo jako, že já jsem o tom rozhodoval a samozřejmě já jsem měl s panem Staňkem velice korektní vztahy a to, co jsme spolupracovali, tak to fungovalo. Na druhé straně i s panem Fajtem jsem měl nějaký normální vztah ohledně toho projektu Centre Pompidou, takže já jsem v tom ani nerozhodoval, vzal jsem to na vědomí, bylo to jeho právo. A pan Staněk teda důvodí tím, že tam podali nějaké trestní oznámení a že tam to hospodaření nebylo v pořádku a nebylo transparentní a že jsou tam nějaké operace, které máte se pochopení nelíbily. Pro ten krok sociální demokracie? Nebo ho nechápete? Myslím tu výměnu. Tak to je samozřejmě sociální demokracie nominuje ministry úplně jiným náhledem, klíčem, než to děláme my. Já ve vládě vlastně za hnutí ANO, ani paní Schillerová není v hnutí ANO, ani pan Havlíček, ani... Myslím, že ani paní Vojtěch není. Dokonce ani pan Vojtěch, myslím, není. Takže já bych vám mohl dělat mluvčího, pane Babiši, vidíte? No, ne, tak to kritérium je... U nás ta odbornost ne, že jste někde ve vedení ty strany, ale ČSSD to má tak nastavené. Tak máte nebo nemáte pochopení pro ten jejich způsob? Pochopení? Já mám podepsanou koaliční smlouvu a já se podle ní chovám, na rozdíl teda od pana premiéra Sobotky, který ji vůbec nerespektoval a který dokonce mě vyhodil z vlády. A to už nechme spát, Sobotku, teď se ptám na je to důležité si to připomínat, jak to bylo, když jsem já nominoval paní Schillerová na ministerstvo financí, jaký byl skandal, jak ji uráželi rodinu a tak dále. Odmítli to. A bylo to porušení koaliční smlouvy. Já se chovám podle koaliční smlouvy, znamená sociální demokracie požádala odvolání ministra Staňka, nominaci pana Šmardy, to jsem udělal hned 31. května. No a
No a samozřejmě pan prezident má na to nějaký názor. Jak když jsem byl minulý čtvrtek u něj, tak řekl, že udělá ten kompromis a nebude trvat na ministrovi Staňkovi. A teď jde vlastně o tu nominaci pana Šmardy. A to je ten kompromis. Co když teda toho Šmardu on odmítne? Co budeme dělat, pane Babiši? No to nevím. Mně se divíte, že nespím od pátku. A... ne, tak já... Pan předseda Hamáček má pocit, že na základě toho rozhodnutí předsednictví, že by teda pan prezident mohl na to změnit názor, takže dneska byl u mě a víceméně jsme požádali o termín, když pan prezident má teda dovolenou. A tak doufáme, že ten termín dostaneme, aby jsme to už měli z krku, protože myslím, že už nás to všechny jako otravuje. A je to spor, bych řekl, dost absurdní na to, aby teda dokonce i padla vláda, když my potřebujeme tady stabilitu. Není důvod, aby vláda vlastně, aby tady byla nějaká krize.